teplo, nevím proč, ale už zase jedeme zpátky. Já se teda pro dnešek s váma rozloučím, protože si myslím, že jak jsem to takhle vyplo, tak to je nejlepší čas na to ukončit to, abych tady zase nekecala 3 hodiny, protože se mi stalo jednou, že jsem s váma ukončila video tady. Já mám sice ráda i ty twitcherky a ty youtuberky, které vlastně se s těma lidma povídají. Někteří tam zpívají písničky, někteří třeba jenom si povídají s lidma, což je úplně super na nějaký téma. Ale já na to moc nejsem, já spíš u toho něco dělat a aby se lidi o to zajímali, aby se to s nimi rezonovalo. Ahoj, vítej. Tak už to tady ukončím, protože si myslím, že už to stačilo, protože tenkrát jsem taky to ukončila s váma, ještě hodinu jsme si takhle povídali. Takže se mi to moc hezky, já budu ráda za like, za odběr, ať už tady či na YouTube, nebo na Instagramu a TikToku. Byla bych ráda, kdybych na TikToku dosáhla 1000 odběratelů, abych to mohla vysílat, protože mě docela ta platforma zaujala, ta vysílací, a chtěla bych to vyzkoušet. Samozřejmě Instagram jsem zkoušela, ale tam je to tak, že mám spíš anglicky mluvící lidi nebo německy mluvící lidi, co se věnují těm diamantům. A samozřejmě já jazyky neumím, takže jim nerozumím, takže to mě mrzelo. A oni mi vždycky si chtěli se mnou povídat, samozřejmě se jim to líbilo a to. Ale jak neumím jazyky, tak jsem nevěděla ani, co jim říct a tak. Takže to byla jedna věc. No a druhá věc, prostě mě to prostě nebaví. Tady si povídat s těma cizincema. Já prostě jak tomu nerozumím. Samozřejmě Google je mocný, takže jsem si to mohla překládat. A než to přeložím, než si přeložím, co jim povídat, tak mě to docela mrzelo. Takže jsem byla ráda, že s nima nemusím takhle si povídat. No, tak se mějte moc hezky. Já děkuji, že jste se koukali. Děkuji za odběry, za komenty. Na komentáře vám samozřejmě odpovím v co nejbližší době. Já většinou mi to vždycky pípne, takže když mám čas, tak rychle odpovím. Budu ráda za zpětnou vazbu, jak s váma rezonuje ta meditace, kterou bych chtěla vytvořit. Samozřejmě ty kreslené obrázky. A můžete mi třeba do komentářů taky napsat, co jste dostali krásného na Vánoce, co vám udělalo největší radost, z čeho máte největší radost a co jste si přáli, ani jste nečekali, že to dostanete třeba. Nebo jestli jste třeba taky něco vyhráli, taky můžete určitě něco vyhrát. Nemusím to být furt jenom já. Tak se mějte moc hezky a pa.